300 k vám hodí pan Stýl Koráček, společnosti KŽC Brnava ve směru Kouřim odjede od třetího nástupiště. Pravidelný odjezd 10 hodin 3 minuty. Vážení cestující, osobní vlak číslo 93-19 linky S1 společnosti České dráhy ze směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný příjezd 9 hodin 58 minut přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Kolín, pravidelný odjezd 9 hodin 58 minut. Vážení cestující, osobní vlak číslo 18302 od Libanského Koráče společnosti KŽC Doprava ve směru Kouřim odjede od třetího nástupiště. Pravidelný odjezd 10 hodin 3 minuty. Krásně voní úplně. Zastaví a bude taky předjíždět o někdo. To byla nějaká nová mašina, jsou ještě...